Vítám vás u nového videa. Dnes se podíváme na alternativu za Nvidia Broadcast. Pokud nevíte, co je Nvidia Broadcast, je to aplikace, která dokáže odstraňovat šum nebo pozadí z videa, ale problémem je, že nejde nainstalovat na staré grafické karty od Nvidia, jako je GeForce 1060, a proto se dnes podíváme na alternativu, která se jmenuje Nvidia RTX Voice. Sice neumí odstraňovat pozadí, ale umí odstraňovat šum. Jako první si otevřeme ten odkaz. Stahovací odkaz máte v popisku. Na odkazu vám vyskočí stahovací políčko. Stáhněte si to. A já už to mám nainstalované, takže já už to instalovat nebudu. Proklikejte se instalací a potom otevřete aplikaci. Jak máte otevřenou aplikaci, tak máte input device, nastavte si svůj mikrofon a zaškrtněte remove background noise from my microphone a noise suppression dejte na plno. To stejné udělejte s output device, jenom si nastavte své sluchátka a máte hotovo. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Jestli se ti video líbilo, zanech odběr a like.